Čauky, vyšla nová série Optik 2023. Je to série, kterou zbožňuju a NFL mám hrozně moc ráda. A prostě Optik je moje nejoblíbenější série. Připomíná mi to opičí platinu v hokeji například. A já jsem teda popadla 5 tady těchhle blasterboxů. V každém z těchhle blasterboxů nás bude čekat 24 kartiček. Já mám z Walmartu. Takže budeme mít Purple Shock paralelky, pak budeme lovit nějaký ty podpisovky, memošky a samozřejmě ultra rare inserty, jako je Mythical, Blazers a tak dále a samozřejmě i Downtown. Já jsem těchto 5 boxů akorát roční 2022 otevírala mimo kameru a povedl se mi vytáhnout Patrick Mahomes na Downtownu ve verzi Laser Prism. Takže ještě paralelní verze k Downtownu, což je úplná bombice. A rozhodně to z těchto boxů nepadá často, takže za tu kartičku jsem hrozně moc ráda, mám ji pořád ve sbírce a doufám, že u mě pořád zůstane. Takže Patrika dáme tady bokem. A co nás ještě dál bude čekat tady v těchto boxech? Budeme tu mít různý inserty, paralelky, jako třeba Blue Glitter, což je case hit, ta by měla být jedna na case, nebo možná dvě na case, ale je to taková ta kartička s nižším poměrem vkládání, takže tak, pak tu nám je nějaký ty Blazers, Downtown, dokonce International Downtown a tak dále, tak dále. Samozřejmě můžou být nějaký limitovaný z 10, z 1. Tak si jdem těch našich 5 boxů otevřít. Takhle vypadají balíčky. Na balíčkách máme Anthony Richardson a Brock Purdy. Tady tady budeme mluvit taky to samozřejmě CJ Stroud. A uvidíme, jestli nějaký padne. I kdyby padl na řadovce, tak bych měla mega radost. Tak pojďme na to. První balíček. A takhle vypadají řadovky. A to je Hampton. A pak tu máme Jake Moody. To je Red Turkey. Pak tu máme něco pro Máriu a to je Captain in Charge a to je George Kittle. A pak tu máme ještě TJ Watt. Pačekou. A tady máme tu Purple Shock a to je Chat. Ty druhý se dáme do slívy. Začedem máme ještě Anthony Richardson, tak to je top. Takže Anthony je jeden z těch supernováčků, takže Anthony Richardson určitě taky obalíme. A za Anthonym ještě máme John Reddle. Takže Anthony určitě do slívy a určitě i do top loaderu. To je super. No, jdeme dál. Smith. Paris Johnson Jr. na right truky. A pak tu máme na prezence Joe. A za Joe'em je ještě Kate. Tady je Zach. A opět ta Purple. A opět tady ty druhý, a to je Drew Sanders. Henley. A ještě Ricky Jackson. Brett. Jordan Battle. Pak tu máme Dalton Schultz na prizmě. A za Daltonem ještě Brian Robinson Jr. Tak poslední boček z prvního boxu.
Což Ellen. A tady máme opět tu Purple Shock Joey Porter Jr. Banks. Tady ty druhý. A ještě tu máme opět Joe. Tak jdeme na druhý box. Tak druhý box, první balíček. Chris Jones. Garrett Williams. A Hidden Potentials. A to je Hooker. Takže Hooker na insertu. A pak tu máme ještě Chris Carter. Dak Prescott, Fehoko Jr., Knight Turkey, Tucker a Richard Sherman. Werner, Knight Turkey, to je Tarik. A pak tu máme na prismce Jack Campbell a Jamal Williams. Jared Goff. Darnell Washington. Sean Clifford. A Ryan Tannehill. Davies. Forbes. Na prizmě Landry. A Tua. Menšo druhý. Tak to je bombice. CJ Stroud na Purple Shock. To je prostě bomba. Takže CJ, karta, kterou jsem hrozně moc chtěla, dokonce na Purple Shock. To je prostě top. Takže CJ, dokonce dobře vycentrovaný. Pecka. A ještě Rashee Rice a Metcalf. A určitě i do top loaderu. To je prostě bombice. Tak super, dva boxy, v jednom CJ na Purple Shock a prvním Anthony Richardson. Zatím spokojenost. Tak uvidíme, co bude další box. Takže třetí box. Hyde. Jalen. A tady máme na Chain Reaction. A to je Jonathan Taylor. A ještě Jack Youngblood. Reggie, Demario Douglas, Red Truky, Purple Shock, pak tu máme ještě Gibbs a Christian McCaffrey. William Perry, JSN, Lamar Jackson na prizmě a ještě J1.
Travis Kelce. Aidan O'Connell, tak jeden z těch supernováčků. Ted Scott. A tady máme hash marks. A to je podpisovka. Jake Bobo Ruky. No tak super, a i podpisovka se povedla. Bailey. Mapu. Na prizmě Henley. A Lazard. Clark. Na Purple Shock Tyson. Jeline. A tady mám ještě Aaron Donald. Tak, jdeme na další box. Crosby. Mingo. A tady máme Best Studies. A to je Patrick Mahomes a Travis Kelce. No tak to je prostě top. Takže Studies. Mahomes, Kelce. Ty mám hrozně moc ráda. To je parádička. A pak tu mám ještě Rob. Tak tady si dáme do slíve. Jako co to je ta Prism verze. Parádička. Aiden Hutchinson. Na Purple Shock máme Clayton. Mackie. A tady je Derrick Henry. Beckham Jr. Fehoko Jr. Joey Mixon. Na prizmě a Shaquan Barkley. Julian Peter. Na Parbshock Mayer. Dan Washington. A Keenan Allen. Shaq Thompson a CJ Stroud na normální kartičce. Super, takže Reddit Rookie máme ho na Purple Shaq a máme ho ještě na normální kartičce. To je prostě bomba. A za ním ještě máme Bennett na prizmě a tady ještě Kenny Pickett. Tak za mě dneska už splněno. Dvakrát CJ, prostě bomba. Lawrence. Miller. Na Purple Shock. Clayton Tune. A Mattison. Tak jdeme na poslední box dnešní tračky. Tady máme Jim, Aiden O'Connell a na My House, na Prism verze, máme Patrick Mahomes. Tak to je prostě luxus. Paráda. Tento rok ty My House vypadají úplně senzačně. Parádička. A ještě Doug Baldwin. Tak Patrick Mahomes do slívy. No jdeme dál. Brown. Na Purple Shock. Rishi Rice. Tyson. A pak tu ještě Welker. Ray Lewis.
Chad. Derek Carr na Prismě. A Eddie George. A tady máme Jota Mingo. Drew Sanders. A rookie Phenom. A to je Aiden O'Connell. Tak to je super. A i jerseyka se povedla. A je to ta blue verze. Paráda. A pak tam máme ještě Aaron Rodgers. Mečí. Potter Jr. Na Prismě Tony Boselli a Kahel Mack. Tak a poslední boček na čtvrtičky. Tady máme Brian a na Parapošok Mackie, Tank Dell. A poslední kartičku na čtvrtičky je Mirka Fitzpatrick. A to byla otevračka pěti Blasterboxů Optic 2023. Se nám povedla hromada kartiček, hromada Shaq Purple, druhý kartiček, pak nějaký ty inserty, jako Hidden Potential, a to je Hooker, Taylor, na Chain, Reaction, Captain in Charge, George Kittle, něco pro Marvel sbírky, pak na Taddeus, na Prismě, Patrick Mahomes a Travis Kelce, prostě top, My House, Patrick Mahomes, pecka, dokonce i jedna podpisovka na Hashmarks, a to je Jake Bobo, rukíčko, jedna jerzina, Aiden O'Connell, pak nějaký ty supernováčci se nám povedli vytáhnout, jako Anthony Richardson na obyčejné rated rookie, pak CJ Stroud na obyčejné rated rookie, a asi naším největším hitem, nebo určitě naším největším hitem je CJ Stroud na Shaq Purple. S tou kartičkou bych se s váma ráda rozloučil, se hezky, ahoj!